co nám povíte do nového roku, pánové? Hodně štěstí, zdravíčka. Všechno nejlepší, chlape. A úplně všechno. Já to nerozděluju, já dám všem po všechno. Dáváme to všem hezky k novýmu roku a jste hovadé, jestli nejste. A taky pro studenty hlavně bych řekl, že i pro pracující, a se jim daří. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Jo, taky popřejte. Tvoje máma je dobej rok. Ať si ten zbytek života užijou. Na ten konec života. Na ten rok, ať je to nejlepší v životě, no. I když skončí trochu dřív, no.